Tak, ahoj lidi, já vás přivítám se dnešní videa, takže po dlouhý pauze zase pokračuju a v dnešním videu se podíváme na přijímací zkoušky. Takže máme tady další díl, tenkrát 15. a mrkneme na ten test, co jsme rozjeli minule. Takže 4.1. Zjednodušte, výsledný výraz nesmí obsahovat závorky. Takže 4.1. a jdeme na to. 3a méně 2 krát minus 2a. Tak, tohle je jednoduchý roznásobování dvojčlen, jednočlen. Takže dvojčlen, tady vidím 3a minus 2. Jo, to je 3a je první člen, minus 2 je druhý člen. Tady v této závorce vidím jenom jeden člen, minus 2a. Takže násobím první s prvním. 3a krát minus 2a. 3 krát minus 2 je minus 6. A krát A je A na druhou. Jednoduše. Tak, a druhej s prvním. Minus 2 krát minus 2 jsou plus 4. Ačko je tam jenom jedno, tady. Minus 2 krát minus 2 jsou 4 a Ačko. Hotovo. Jednoduchý roznásobování. Dvojčlen, jednočlen. Většinou si to, můžete si možná, kdyby vám to pomohlo, si ty členy prohodit. Většinou, když se násobí dvojčlen jednočlenem, tak ten jednočlen se dává před. Ale je to úplně jedno, v násobení přece nezáleží na pořadí. Tak jo, myslím si, že tohle je opravdu jednoduchý příkládek, bod zadarmo. 4.2 3x minus 4 to celé na druhou. Tak, tady máme dvě možnosti. Pokud chcete, tak si to můžete roznásobit. Já to s vámi ukážu i. Jako 3x minus 4 krát 3x minus 4, což je, jdeme na to, první s prvním. 3x krát 3x je 9x na druhou. 3x krát minus 4 je minus 12x. Minus 4 krát 3x je zase minus 12x. A minus 4 krát minus 4 je plus 16. Takže 9x na druhou minus 24x plus 16. Jeden postup a druhý postup, když umíte vzorec, který byste měli umět, tak první člen je to a na druhou plus minus 2ab plus b na druhou. Tady je minus, takže a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Kdyby tady bylo plus, tak u 2ab je taky plus. Takže 3x to celý na druhou je 9x na druhou. Teď 2ab minus 2 krát 3x je 6x, krát 4 je 24x a plus b na druhou, 4 na druhou, 16. Shodujeme se, takže doba je dobře. Hotovo. Použijte, co umíte. Jestli vám to víc vyhovuje si roznásobit, tak to roznásobte. Tady to je opravdu jedno, postup se nehodnotí. Jako hodnotí se, musí se tam asi uvíst, ale tady to chtějí jenom dokonce u úlohy 4.3 až u týhle. Takže tady opravdu u tohle je to jedno, tady si vyberte, co vám víc vyhovuje. Ale za mě minimálně už jen pro studium na střední byste tenhle vzorec opravdu měli znát. To je naprostý základ. Tak, tohle smažu, jak se vydám trochu místa. No a poslední. Takže 4.3 je ten tady pro nějaký autor, doufám, že to není moc slyšet. N plus 2 3N minus 3 plus 3N minus N krát 2, ježiš, to je pěkný plus, už teďka, minus n, 3 minus 5. Tak, pojďme na to. Já si ještě zkontroluji, jestli jsem to dobře opsal, protože na to pozor. U takových trošku složitějších příkladů si to už zkontrolujte, vyplatí se to. N plus 2, nebo tady mají 2 plus n, to je jedno, 3n minus 3 plus 3n minus n krát 2, jo, minus n, 3 bez 5. Fajn, fajn, fajn. Takže, jak na to půjdeme? První, co musím udělat, roznásobím tyhle dvě závorky. S tím prostě nic jiného nejde udělat. Druhý, co vidím,
3n minus n, tak mám 3 jabka, jedno s ním, kolik mi zbyde? 2n, že jo? Nemusíme to otrocky roznásobovat, protože my si vlastně tu závorku spojíme do jednočlenu. To ničemu vůbec nebrání. To samý tady, mám 3 miliony a 5 milionů utratím, tak dlužím 2 miliony, že jo? Úplně to samý. Jo, prostě to, že ta závorka je násobená nějakým nkem nebo nějakou dvojkou, nezakazuje v ní provádět řádně nějaký početní úkony. Teď to je úplně v pohodě, ne? Takže, jdeme na to. Nejdřív to roznásobíme. N krát 3N je 3N. Na druhou 2 krát 3N je 6N. Tak bychom postupovat trošku systematičtěji, ale když si děláte tyhle ty čáry, tak můžete postupovat jak chcete a víte, že to máte dobře. Pokud tam ty čáry uděláte 4 a žádný dvě se vám nekryjou, tak to je dobrý. N krát minus 3 je minus 3N. A teď jsem si pěkně... 2 krát minus 3 je minus 6. Tak, to je jedno. Teď tady 3N minus N je 2N. Krát 2. A tady minus N. A v závorce 3 bez 5 jsou minus 2. Takže, jdeme zjednodušovat. 3N na druhou... je jasný. 6n bez 3n jsou 3n. Tak. Minus 6 je taky jasný. Teďka 2n krát 2 jsou 4n. No a minus n krát minus 2, tak to je vlastně minus 1n krát minus 2. A minus 1 krát minus 2 je plus 2n. A to se rovná 3n na druhou. Zase potrhávám si, abych na nic nezapomněl. To je docela dobrá rada, si myslím. Takže doporučuji to fakt dělat. Když takhle za prvý, když roznásobujete, tak tam kreslete, co jste roznásobili. Protože tady jsem třeba z nějakého důvodu to dělal jinak, než jsem zvyklý. A mohlo by se mi třeba stát, že bych na něco zapomněl. Takže doporučuji opravdu toho roznásobování. Kreslete si, co jste udělali. Není to ostuda. Já to dělám taky normálně třeba v písemce ve čtvrtáku teďka. Normálně si to jako kreslím. To samé, když takhle pak už zjednodušete nějaký výraz, sčítáte tam různě nějaký členy, podtrhávejte si ty, co jste už zpracovali, pak na nic žádný nezapomenete. 3n plus 4n je 7n, plus 2n je 9n a minus 6. 3n na druhou plus 9n minus 6. Tak, pojďme se na to mrknout. Minus 6 na druhou plus 4a je dobře. 9x na druhou minus 24x plus 16 je taky dobře. 3n na druhou plus 9n minus 6. Mám to dobře. Super. 4 body z 50, to je docela hodně. A bůh ví, kolik práce to nedalo. Tyhle dva příklady, když počítáte sami a nevykládáte, máte dohromady za minutu a půl hotový. Tenhle za dvě. Třeba. Takže na touhle úlohou strávíte třeba 4 minuty. A vlastně... máte vystaráno. V pohodě úplně. Kdybych si to chtěl schválně zkontrolovat, jak bych to udělal? Aspoň nějakou částečnou kontrolu. Za n-ko bych si dosadil nulu a porovnal bych tyhle ty dva výsledky. Protože, koukejte se, když si dosadím za n-ko nulu, já si to budu psát třeba sem, ale to je fakt, pokud byste měli čas, tak tady máte 2 krát minus 3, že jo, tady zbyde minus 3, plus 3 krát 0, minus 0, to je 0, 0 krát 2 je 0, a tady máte 0 krát nějaká závorka, minus 6. A tady, když dosadíte do výsledku 0, minus 6, mám jakouž takouž kontrolu nad tím, že to nejspíš mám dobře, úplně blbě to asi nemám, a trvalo mi to asi půl minuty. To samé, když si to dosadíte sem, tak tady vám to nepomůže, protože tady vám vyjde 0 a 0. Ale tady, když dosadíte 0 za x, minus 4 na druhou je 16 a tu máte i tady. Ale to jen opravdu, pokud by vám zbyl čas, jinak bych se tím asi moc nezdržoval. Ale kontrolovat dosazením nuly je docela, myslím, solidní způsob, jakým můžete vo výsledku získat jakž tak nějakou představu. Když vám to vyjde, tak máte docela dobrou naději, že jste to spočetli dobře. Tak. A jdeme na to. Jdeme na rovnice. 5, 1, 4 body. Tak. 0,6x
minus 1 polovina rovná se 1,4x plus 1,5. Tak, takovouhle rovnici bych začal tím, že si všechno hodím buď to na desetinný čísla nebo na zlomky. Já mám radši zlomky, takže si dodáme všechno na zlomky. Pak je zlikvidujeme a bude všechno fajn. 0,6x, tak to je 6 desetin, že jo? Neboli 3 pětiny. No a 1,4x, tak to je 14 desetin, neboli 7 pětin. No a 1,5 jsou 3 poloviny. Tak, mám 5 a 2. Mohl bych sice, kdybyste byli jako fančmekři, tak už to teďka můžete upravovat, že jo? Tady bych dal jednu polovinu na obě strany, bych přičet, tady by mi vylezla dvojka, bylo by to v pohodě všechno, ale já to vynásobím 10 a bude všechno v pohodě. Takže 10 děleno 5 jsou 2 krát 3 je 6x minus, nezapomeňte na minus, bacha, 10 děleno 2 je 5. Tak a tady 10 děleno 5 jsou 2 krát 7x je 14x. 3 poloviny krát 10, tak to je 30 děleno 2 máte 15. Tak, co s tím teďka? Takovouhle rovnici, když máme čísla s neznámou na jednu stranu, bez neznámý na druhou. Takže přičtu 5. Odečtu 14x. A mám minus 8x je 20. No a to je po vydělení minus 8. X je teda minus 20 lomeno 8. Což je, když to zkrátím, zkusím to zkrátit čtyřma, tak to je 5 polovin s minusem. Minus 5 polovin. Zkusíme to dosadit, ale jo, rychlá zkouška. Aspoň někde bokem, jo. Nemusíte psát L rovná se, P rovná se, aspoň bokem. Takže 3 pětiny krát minus 5 polovin minus 1 polovina. Kolik to je? Tady se mi to zkrátí, že jo? Takže mám minus 3 poloviny minus 1 polovina a to je minus 2. No a na této straně 7 pětin krát minus 5 polovin. Tohle se mi zase zkrátí plus 3 poloviny. Takže mám minus 7 polovin plus 3 poloviny. Minus 7 plus 3 je minus 4. Minus 2. Levá rovná se pravý. Hotovo. Zkouška za 30 sekund. Vím, že to mám dobře, pokud jsem to dobře popsal. Tak. Takže pokud máte čas, aspoň trošku doporučuju, u rovnice se zkouška dělá tak, že dosadíte do levé a do pravé strany. U výrazu se zkouška dělá tak, že dosadíte nějaký číslo, u kterého ten výraz funguje, tak je třeba ne nulu přidělení. Dosadíte nějaký číslo na začátku, než jste začali upravovat, a nakonec, když jste to už upravili, a musí se vám to shodovat. Takhle se dělají zkoušky. Takže jednoduchá rovnice, ještě bych napsal teda, že k rovná se minus 5 polovin, případně x rovná se minus 5 polovin. I kdybyste to napsali slovně, řešení rovnice je minus 5 polovin, tak vám to uznají. Oni na tom nějak extra nebazírují. Takže jednoduchá rovnice za 2 body. Pojďme na tu druhou ještě, než to video típnu. Je, takže padá škevňakejc trošku. Takže 5, 2. 3 minus 2y lomeno 3 se rovná 1 minus 2y lomeno 4 plus y plus 3 lomeno 6. Doporučuji opět kontrole, jste to dobře obsali. 3 minus 2y děleno 3, tady 3, 4, 6. 3 minus 2y, 1 minus 2y, y plus 3. Jo. Tak, co s tím uděláme? Tak, tohle si myslím, že by mělo dojít asi každému. Hold to prostě vynásobím nejmenším společným násobkem všech těch čísel. 3, 4 a 6. Kolik to je?
No, nemusím být žádný genius, aby řekl, že to je 12, že jo? To asi by vám mohlo dojít, tady to musím do 12 dát 4x, 3x a 2x. Kdybyste dali víc, třeba 36, tak si jenom zkomplikujete počítání, ale k chybě to určitě by to víc nemělo. Jenom si stížíte, budu vám tam vycházet zbytečně velký čísla. Takže, krát 12. 12 děleno 3 jsou 4. Tady už tu závorku opíšu, protože nebudu roznásobovat jako takhle za běhu. To je, si říká o chybu. 12 děleno 4 jsou 3. A 12 děleno 2 jsou 2. Tak. Doporučuji takhle to udělat, nesnažte se to roznásobovat jako už rovnou. Udělali byste dva kroky naraz, riskujete chybu. Plus navíc by vám to dost možná zabralo víc času, než byste si to přepsali. Protože když se snažíte dělat víc kroků najednou, tak se pak znejistíte, musíte toho v hlavě dělat strašně moc a vlastně tím nic moc neušetříte. Takže 4x3 je 12, 4x minus 2 y je minus 8 y, že jo, roznásobíme, s tím nic jiného dělat nejde. 3x1 jsou 3. 3x minus 2y je minus 6y, 2x y je 2y a 2x 3 je 6. Sečteme čísla a pak to máme jako tu předchozí rovnici v podstatě. Tak, minus 6y plus 2y je minus 4y, no a 3 a 6 je 9. Tak, co s tím? Čísla s neznámou na jednu stranu. Čísla bez neznámý na druhou. 9 bez 12 je minus 3. A vydělit. Hotovo. Nic víc. Tady už bych zkoušku neprováděl, protože dosazovat 3/4 do tohohle z toho by se mi teda moc nechtělo. Tam to nějak hezky nevíde, musel bych pracovat se znovukama. Mám to dobře? Jo, 3/4. Oni uvádějí 0,75, ale 3/4 je ekvivalentní vyjádření naprosto. Takže, tak, jednoduchá rovnice. Tahle je teda trošku složitější, ale v podstatě asi o dva kroky než ta předchozí. Mám 4 body. Tyhle ty body tady z těch úloh, já to říkám i docela často, jsou body, které byste fakt měli získat, pokud míříte na nějaký lepší umístění. Pokud jdete na nějakou lepší školu. Tohle byste fakt měli dát. Takže, jak jsem to udělal jednoduše, nejmenší společný násobek, 3, 4, 6 je 12, vynásobím 12, roznásobím, posčítám to, co jde na té pravé straně, čísla s neznámou na jednu stranu, čísla bez neznámý na druhou a vydělím číslem před neznámou. Řešení lineárních rovnic je v podstatě v těch přímačkách po každý stejný. Občas je tam nějaký špek typu, že to vyjde, že to nemá řešení nebo že to má nekonečno, ale to už jsem probíral v minulém testu. Když si najdete rovnici z minulého přijímačkového testu, nějaký video třeba přijímací zkoušky 2020, křížek 2, třeba tak to najdete. Tak jo, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.